Vítejte u nového videa, u druhé epizody toho nejhoršího týmu a snažíme se ho dostat na vrchol. Dneska dohráme celou první sezónu a ještě uděláme nějaký posily a tak. První zápas proti Penarosa. 5-2. No, to není úplně nejlepší. Někdo nám poslal, no, ne, prostě nechceme nikam jít. Tady. Další zápas, který skončí prohrou 2-0. 15. bomba. To je tragédie. Zápas, bomba. Toto musíme dát. 2-0 ven, ano. Stava, no vypadá dobře. Jenom úplně. Jsem rád hlavně za Marsenice. To je posila Herkusenu a hraje velmi dobře. Já bych sem koupil někoho. Do brány. Mám mladýho borce. Není někdo starý. Potřeboval DZ-ku. Potřeboval. DZ-ku potřeboval. Teď. No, já nechci. Asi takhle. No, bomba. Takže tady na hostování. Prostě toho na hostování. Třeba. Je tam problém. No, to je někdo na hostování. Jak mám tady z toho mat anything. Tady z toho 54 000 za někoho. Ta raketa hrozná. Dá nám přímo $575. To je tak dost. No jdeme do dalšího zápasu, dneska už musíme vyhrát, ne? První bod v dnešním videu. Jupi. Máme další zápas. Kosmos. Ty kráso. No. Překvapivý výsledek, no. Má vyhrát už nějaký zápas, ne? Yes, 3-0. Na 12. Tak pomáhat Remtio. Remíza 1-1, good. První výsledek. Překvapivýho? Ne, on vyřadil United. To je celkem překvapivý, co se bude. Tady na 1-22. Tak to musíme vyhrát na prostě. Tak slabý, že ani tohle nevyhrám. GG. Poma, musíme taky něco vyhrát. To je prohra a jsme 13. Ne. To ne. To by se stalo cokoliv. Ty hodil se stalo cokoliv, ale tohle. Náš nejlepší útočník, nejlepší velký potenciál, on se zraní na 5 týdnů, takže 1 týden minus. No to je do konce sezóny. Už je do konce sezóny. To je milý. Má střílet góly u nás.
Není u nás. Pomá, tady chci aspoň vyhrát. Trefiori neporazíme. Trefiori vyhrál ligu. No, Boma přeběhnout ještě ten tým. Poslední zápas. Feruli se ten poslední zápas uzdravil. Ne, předposlední? Předposlední zápas. Boma. Ne. Prasklej hrníček. Jo, můžeme ještě. Yes, Feruli, to je legenda. Yes, čo, prohráli. Yes, jdeme plus pozice. No, hrál Ligu mistrů, nic. Splendor vyhrává. Taková máme kopačky žlutou. Nejlepší gólman se stává to do kopas. A Ballon d'Or 2025 vítězí Mohamed Salah. No. Nás vyhodil. To jsem si nepředstavoval úplně takhle. Že nás vyhoděj. No. Tak a teďka co? Teďka co budeme dělat? Teďka co budeme dělat? Ten tým koupil, k tomu jsem se ten tým koupil. Co budeme dělat teďka? Co budeme jako dělat? Tak jdem za Real, 100 trofej přímo. Jdeme kariéru za Real a musíme vyhrát třeba prostě hodně trofej zkusíme vyhrát. No jsem si v životě. Šumany v životě. Vasquez, jo? No, v životě. A že už není jistý trend, že přestoupí. 5, Alabama 8, 5. Eločko potřebujeme. Elo, příchody, Elo. Pum. Takhle. Teo Hernandez. Takhle. Nepřijímají to. Jemu Teo Hernandez jde k nám. No. Ale jako já jsem... Mě to sere tak. Mě to tak sere, ale... No. V životě. V životě. To samý ty v životě. Tak chci. Dnes poslední přátelský zápas. Před ligou. Dobře. Můžeme vyhrát hnedka první trofej. 101. Nevyhrám si první trofej. Super pohár aspoň vyhrát, to by bylo krásný. Ne, já ti seru tyhle si zranění. Lékárnička. Ranking football player. Finále proti Barceloně. Jedna vítězná, to jen. Jdeme proti Atletiku teďka. No.
Mama, ne, prostě ne. Ne. Aspoň tady porazíte. Yes. Sevilla pojďme vyhrát. Nerenula. Má Villarreal. Třijedna na Villarrealem. Další střelec je vleva, asistent Gomez. Las Palmas, pomáhá porazit. Justio Hernandez. Osasuna. Yes, win. Poháru zápas teďka. Dal se to jedat. Na červenou. A jeden novin. Liga. Myslím zápas před ligou mistrů musíme vyhrát. Jestříme. Přistřelec je furt leva a furt Gomez. Tak co dostane? Fenerbahce, PAOK, Šachtar, Monaco, Galatasaray, Milan, PSG, Arsenal. Teď konec má brát upadej. No. PAOKem bude poslední zápas, takže za chvilku Fenerbahce vítězíme. Kill level, dáme mu. GG. Atletico Puma. Ona Madrid. To bylo Milano. Jemný. Puma, co ta Vigo. Jedna, ano. A poslední zápas tohoto večera pro mě je a skončí 0-0. GG. Ještě tady to. Tak v příštím díle asi hledám celou sezónu a jak nevím. Takže doufám, se vám tohle video líbilo. Dávejte lajky, odběry a čau.